paní Vlasta Čiháková Noširo, je historička umění, japanistka, kurátorka a také dnes hostem Radiožurnálu. Tak vítejte, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se dočetla jednu větu, kterou bych si ráda nechala na úvod vysvětlit, protože vy jste studovala japanologii v Česku a potom jste až do roku 1989 byla v Japonsku. A řekla jste, nejsem žádný vzor etiky, ale nemít japonskou výchovu, byla bych asi mnohem drzejší, agresivnější a nesnesitelnější. Na tom ano, to jsem dokonce písemně potvrdila svýho času. Ano. Můžete to nějak rozvést? Co to znamená japonská výchova? No tak v podstatě to souvisí taky trošičku s postavením ženy v Japonsku, která podle konfuciánské tradice se prostě má přiměřeně chovat, uměrně tomu svýmu pohlaví, abych tak řekla. Takže v té společenské hierarchii není příliš vysoko, to zase souvisí s konfucianismem, že prostě muž je jaksi vaším nadřízeným, stejně tak starší syn nakonec, stejně tak otec, a ta hierarchie vede směrem nahoru až k císaři. Takže to postavení není nic moc, prostě přestože v poslední době už jsme v 21. století, tak Japonky si probojovaly daleko, jak si v tom emancipačním boji, daleko větší svobodu a práva, než mívaly, že. Ale jako přeci jenom to okolí vás nutí k určitý jaksi pokoře a hlavně i v jazyce to obsažený, ty pojmy jsou zakotvený v jazyce a jako takový to sebeovládání, jako říkají gaman, že jo, nebo prostě nakonec i ta pokora, prostě ta poslušnost, ta je taky jaksi příkazem a ona se v 19. století dostala i do nějakého zákona, tedy na ministerstvu školství, kdy se tedy jako děti školy, ve škole jaksi učili té společenské výchově a morálce, co mají dělat, a tam to heslo znělo, že musíte být především dobrou hospodyní a matkou. A to jako bohužel, nebo bohudík, já nevím, přetrvává v podstatě dodnes, přestože už to není 19. století, ale já tomu pořád říkám, že je to v podmínkách liberální demokracie feudalismus. Takže jako je to možná přehnaný, ale faktem je, že prostě tam jsou některé ty kánony tak hrozně zakořeněný, že se jich Japonci jen tak nezbavějí a proto taky z toho vyplývá ten určitý ideál ty japonské ženy, která se umí prostě vůči tomu manželovi jak si chovat, jak on potřebuje a jak to vyžaduje. A v podstatě i ty gejši byly profesionálně školený na svoje řemeslo tímto způsobem. Takže jako není divu, jako ono vás to prostě, kdybyste se chovala jinak, no tak vás ta společnost vyfackuje. Takže to nejde jinak. Tak jako v určitém smyslu, jako to, ta pokora, to sebeovládání je tam velice důležitý. Ale já jsem hrozně jaksi expresivní typ, jako já v žádném případě nejsem od začátku jako pokorně za založená, takže ono se to u mě střídá, jako ty revolty s tou pokorou a takhle. Tak mě taky moc není dobré brát vážně. Ten císařský řád od Akihita, řád vycházejícího slunce, to je pro ženu na japonské poměry velká podsta, když se pořád bavíme o tom zajetém vlastně způsobu japonského vnímání ženy. No tak ono do roku 2013 to vůbec se nesmělo ženským udílet. Už to trvá od konce 19. století a v podstatě ho tak jako získávali různí generálové, politici, prostě mužští prominenti v té japonské společnosti a ženy to bylo tabu. Takže od roku 13 teprve to uvolnili a paradoxně, protože s tím prostě se nějak začali kát nebo co, tak to dostávali samý ženský několik let po sobě. U nás byla jednou z prvních Věra Čáslavská, no. Já si představuju Japonsko 70. let. Když vy jste tam jako studentka japanologie přišla, muselo to být něco neuvěřitelného, protože Japonsko v té době bylo vlastně v ekonomickém boomu a vy jste musela přistát na úplně jiné planetě, kde jste musela budit neuvěřitelný rozruch jako mladá dívka. No pozor, já jsem tam studovala koncem 60. let. A to bylo skutečně ještě v Japonsko v tom ekonomickém boomu pod tedy taktovkou Američanů. Ale pak došlo k všem těm politickým nepokojům, demonstracím po celé Evropě, včetně naší republiky a k invazi potom těch spojeneckých armád. A došlo k takový, jakoby, bych řekla, prostě
k takovému, k té reflexi prostě negativní spíš, protože nastala i v průběhu 70. let jaksi naftová krize, byly ekologické problémy a objevily se po uspořádání Expa a zimní olympiády v Sapporu ještě takový jako závažný, bych řekla, hospodářský problémy. Takže na krize dolaru, krize nafty, že jo, jako pochybená ekologie, protože jako neuvěřitelně jako špatný klimatický podmínky, že museli zakazovat prostě všem továrnám, aby měli komíny, muselo se to převádět prostě na jiný palivový systém. Tak ty 70. léta byly spíš asketický. Měde spíš, to už pardon, nebyla... že vstupuju do vaší řeči, měde spíš o ten pocit vlastně, když mladá dívka blondětých vlasů, modrých očí a světlé pleti prohovoří v začátku 70. let v Tokiu japonsky. To muselo být úkaz. Ne, no tak já jsem se naučila japonsky velmi dobře, protože jsem jako jedna z mála uměla psát a psala jsem japonsky i knížky. Takže když jsem třeba šla někde do výtahu s mým malým synem, tak můj vždycky syn říkal, prosím tě, hlavně nemluv japonsky, oni se vždycky v tom výtahu leknou. Takže mě se lekali taxikáři, já jsem se pak naučila mluvit i takovou cizineckou japonštinou pro ty taxikáře a úředníky, aby ze mě neměli šok. Takže jsem měla takový jako schizofrenický projev, protože jsem japonsky znala hodně dobře, ale prostě měla jsem určitý cizinecký akcent, to ano, ale tam jsou zase regionální akcenty, tak se mě ptali, jestli jsem narozená v Osace nebo v Sapporu nebo tak. A já jsem prostě, jak vám znova říkám, prostě na oficiálních místech se naučila mít cizinecký akcent, protože jsem pochopila, že to moje výhoda a že mě nikdo nebude tak nějak jako podezřívat prostě, já nevím z čeho, že on, z mýho původu nebo co. No a to vás třeba nepoznávali, když vás mohli vidět v televizi v Yokohamě? No ne, no tak v televizi v Yokohamě to už jako jsem byla saturovaná, že jo, protože tam máte přeci jenom to jde přes filtr té televize, takže tam nikdo jako, tam vás každý bere jako raritu, jako prostě nějaký unikát, že jo, že takováhle ženská existuje. Já jsem taky vedla pořád dohromady, jsme moderovali s jedním buddhistickým mnichem, takže my jsme byli párek k pohledání, že jo, takže jako blondýna s buddhistickým mnichem, takže jako ta veřejnost z toho měla jako zábavu, radost, že jo, tak jako to. Ale musím říci, že tehdy já jsem sama o sobě říkala, že jsem tou nejhorší kombinací, jako která mohla nastat, když jsem se tam vdala, že jsem prostě vdaná žena a pracující matka ještě cizinka k tomu. To jsem považovala jako za svůj strašný handicap, protože ženy ještě tehdy nebyly emancipované. Já jsem učila na škole, kde byly samý prostě kantoři jako muži a já měla velký problémy tam, když se třeba dávalo při inauguraci dárky, tak já dostávala jenom pánský ponožky a pánský deštníky. A když třeba bylo ze studenty baseballový zápasy, tak nevěděli, na kterou metu mě postavit, protože jak mi dávali dozadu tam někam, jako na ty obrané prostě pozice, protože bych jim kazila prostě výsledky, že jo. A stejně tak, když byl třeba ples nebo byly nějaký party, tak já sama ženská proti mě asi 1000 chlapů, včetně studentů. Takže to bylo velice těžké, jako se nějak zavděčit. Já byla z toho úplně utahaná, z toho 20, vyučování. 20 let jste tam prožila, přesto přeze všechno to obě... Pozor, spíš přesně 12, já jsem pak pendlovala už v 80. letech mezi Evropou a dobře, Japonské. Ale přesto přeze všechno to objevování vlastně téhle planety a celé té kultury muselo mít daleko větší pozitiva, než vlastně to, co vás svým způsobem mentálně vyčerpává. No jistě. A jaká to byl? No ne, já teda, jak vám říkám, já už jsem potom sama se stěhovala do té Evropy i po rozvodu, protože jsem říkala, že už je to můj strop, jako tam bydlení, že jsem poznala svoje limity a že už dál to asi nepůjde, tak a že chtěla jsem taky dítěti dopřát Evropu ve výchově, takže už jsem opravdu začala pendlovat v těch 80. letech, ale když jsem se jakoby loučila, já jsem tam ještě pořád jezdila, že a když jsem se jakoby loučila s těmi svými kolegy, tak po odjezdu tam oni na mě začali najednou psát a napsal tam o mě takový jako tehdy renomovaný kritik pan Hariu, že tedy ať se všichni stydí, napsal do novin, že mě neudělali ředitelkou některého muzea, protože třeba, já nevím, Centre Pompidou v Paříži má prostě Švéda ředitele tehdy, že a je takovou módou prostě, když vedeme mezinárodní nějakou činnost
oblast vizuálního umění, aby to mělo patřičného vedoucího kurátora nebo ředitele, pokud možno cizince. Což teda se dneska projednává i u nás v Národní galerii, ale jako tehdy jsem se ocitla tímto způsobem paradoxně v novinách, že mě napsali, že mě nedocenili. Ale to už jsem byla pryč. Já do našeho rozhovoru přidám ještě jedno jméno, Mitsuko Aoyama. Napsala jste o téhle moderní matce Evropy knížku a v současné době se vám po Evropě o Mitsuko rozběhl článek. Je tam něco jiného než tady v téhle knize? Ta knížka má podtitul Matka moderní Evropy s otazníkem. A to proto, že ona povila 7 dětí a z toho ten druhorozený Richard Kudenhoff Kalergi byl zakladatelem v roce 1923 ve Vídni, zakladatelem Pan Evropy, což je kolébka Evropské unie. A v podstatě dnešní program Evropské unie vytyčil tento Richard se svými spolupracovníky. Který měl japonskou maminku. Měl japonskou maminku a otec byl tedy rakouský šlechtič a Heinrich Kudenhoff Kalergi, což byla sama o sobě velice pozoruhodná osobnost. No nicméně vznikla ve Vídni taková nadace kolem těch několika prostě pozůstalých nebo dědiců. A ta nadace se jmenuje European Society, prostě Richarda Kudenhoff Kalergi. A teď, jak nastala taková ta obtížná doba, ta zvláštní doba, jak se říká, pandemická, tak ta Evropská unie byla terčem už dřívejška teda jako různých jakoby kritiky nebo útoků, že jo, přímo, tak mě požádali, abych jako v rámci toho původního programu nebo těch ideálů o soudržnosti našem soužití v Evropě sepsala článek, že jo, kterým jako oživím tu tematiku té knihy, tak jsem to napsala. Oni to vydali ve 4 jazycích, já jsem to dala dokonce tady u nás na sociální sítě, aby o tom někdo věděl, no, ale a běhá to po Evropě. No dobře, ale co, víte, potřebujeme, pointou, co potřebujeme vědět? Pointou je, no, abychom nebyli jenom sobecký s tou naší národní identitou, ale že máme taky společnou evropskou duši a zakládá naše společnou evropskou identitu, takže se máme mít rádi i v této složité době a máme si pomáhat. Změní tahle složitá doba nějakým způsobem vaše hlavní povolání, vaší hlavní profesi, totiž kurátorství a vlastně celý ten svět výstav a galerií? No tak když odhlédnu od akutních ekonomických problémů, to bych moc ráda, tak si myslím, že to změní koncepčně velice výrazně. My už dneska s dovolením v Galerii kritiků Fadry, kterou vedu, pořádáme současně teď výstavu, která je mezinárodní koláží a je založená teda na principu jako koláže, ale neznamená to, že by to musela být striktně jenom lepená koláž, ona je to kombinace intermediální různých oborů jako fotografie, malby, objektu a tak. A tato výstava v podstatě jaksi zdůrazňuje taky určitou mezinárodní komunitu, protože nám zároveň uveřejnili, jaksi avízovali na velice prestižním kanadsko-americkém časopise Kolai Magazine, který vychází z Kolai institutu, zase instituce zaměřená na ten koláž, ale řekněme si, že ona to není jenom koláž lepena, ona je to takzvaný street artový umění. Je to umění periférie, umění ulice, umění, jak já říkám, estetika odpadu. A prostě je to taková estetika chudých, jo, jako je to zároveň reprodukční, ale zároveň originální umění a tmelí lidi, že jo. A co je strašně důležité, jak jsem si uvědomila při vernisáži, že jako nám umožnila navázat tak jako těm lidem si uvědomit jejich vztah ke skutečnosti, ke světu, k přírodě a ke skutečnosti. Víte co, my jsme byli pořád zvyklí jako v tom věku informatiky to dělit na virtuální realitu a skutečnou realitu a vycházet jenom z té virtuality a mediality a já nevím co. Prostě ten kunst byl strašně sofistikovaný do této doby a až někdy nezdravě, jako bych řekla snobsky a rozděloval ty lidi takovém, v té tvorbě. Takovému tomu, no tomu vy nemůžete rozumět, jo, to je umění. Přesně, jo, přesně, no. Ale hlavně teda jako nějak spichli někteří ty umělci. Takže teď já i v podstatě v té korespondenci, co vedu přes svůj osobní Facebook nebo vůbec, co se dorozumíváme přes počítač, tak vidím, kolik jich dělá fotky z přírody, protože přežívali teď na chlupách, že jo, v tom složitém době. Tak mají úžasné
fotky z přírody, takový ten land art 70. let, bych řekla, jo. A do toho teda takový ty vzkazy, my prostě jsme třeba neudělali teď katalog, udělali jsme pohlednice jenom, hodláme je teda taky rozeslat a poslat je do té Ameriky. A zjistila jsem, že nejsme úplně originální, protože v Domě umění v Brně teď dělají pohlednicovou výstavu. Takže já si myslím, že dojde na takovej ten, na tu reflexi i těch 70. let, jak jsme se o tom bavili, že prostě lidi půjdou trošičku, nebo i společnost do sebe, dojde k určitý změně citlivosti, vůbec citlivosti doby. A těch médií se využije jenom využije v tom technickém slova smyslu, ne tolik v tom koncepčním. Možná ano, a proč by ne, kdyby to měla být nějaká kritická reflexe. Ale co potřebujeme jako sůl, je právě ta sociokritická jakoby reflexe, jo? Jako jít trošku do sebe a říct si, jestli jsme si to všechno nezavinili, ten průšvih sami, asi takhle. Pojďme ještě možná k Japonsku. Já jsem se dívala na vaši kurátorskou činnost a vůbec nechápu, jak jste dokázala za celý svůj život udělat stovky výstav. Patří k ním i Muchova epopej, na jejímž vystavení v National Art Center v Tokiu jste se podílela. To všechny výstavy trvají 5 let, než se připraví. No, to v žádném případě. Tady ta záležitost byla trošičku komplikovaná, jako celou tou dědickou záležitostí, která se pořád ještě táhne po soudech, že jo, mezi panem Johnem Muchou a jako na druhé straně Jarmilou Muchaplockovou. Prostě jsou tam dva dědicové, že, a krom toho ten John Mucha hrozně bránil tomu, aby byla vůbec ta výstava vyslána. Takže já bych se vůbec nebyla o to zajímala, o to kurátorství, ale mě vůbec sami Japonci, když jsem tam byla u příležitosti jiné výstavy v Tokiu před těma 5-6 lety, řekli, jestli se s tím nedá něco dělat, co ten člověk jako takhle vyvádí. Takže já jsem se pak obrátila na magistra, došlo k takový jako dlouholetý diskuzi nebo diskurzu, ono se to pojilo s tím, jak se ta epopej stěhovala z Krumlova do Prahy, do veletržního paláce. No takže jedno k druhému, já jsem potom jako díky tomu, že jsem se o Muchu zajímala od poloviny 70. let a dělala jsem tam v podstatě všechny důležité výstavy do roku 95 v Japonsku v Omuchově a těch byla řada, jo, těch byla asi 7, takže díky tomuhle to té minulosti prostě jsem se dostala k tomu kurátorství z české strany. Jinak ta výstava měla samozřejmě i japonskou kurátorku, s kterou se báječně spolupracovala. Japonci nemají tradici závěsných obrazů, jestli jsem to pochopila. Ano. Co je na té epopeji tak fascinovalo, protože to byl obrovský úspěch, vlastně jste to ani nečekal. Ne, to jsme skutečně nečekali, my jsme si říkali, že to skončí v červených číslech a ono podivu, to ještě vydělalo. Ne moc, ale vydělalo, protože náklady byly veliký, pochopitelně. Ale čím ta obliba? No ta obliba byla taky daná tím, že prostě ten Mucha byl doposud, jak si vykládám, dost schizofrenicky. Na jedné straně design, že jo, secesní, jako plakáty a Sara Bernhardt a prostě jeho řemeslo jako ilustrátora, grafického designéra, by se řeklo. A na straně druhý malíř, že jo, který, což považovala za svoje poselství a svůj life work, že jo, svoje životní dílo. A teď tahle ta schizofrenie, ta rozpolcenost, která zavinila, že na jedné straně mu říkají Miša a na druhé straně Mucha, protože epopej musí mít Muchu a Francouzi musí mít Mišu, že jo. Takže tahle schizofrenie zavinila, že Japonci ho poznali napřed teda jako toho ilustrátora. A teď dostali do rukou tohle ohromující monumentální malířský dílo, který je skutečně světovým unikátem bez předstírání. To nikdy na světě ekvivalent žádný není, že jo, v žádný fresce nic. Takže byli s tím úplně ohromený. Teď navíc tam byla velice důmyslná instalace toho, takže ono to vypadalo jak na divadle. Oni neznají rámovaný obraz, že jo, neznají ten velký závěsnej, takže ohromila jednak ty rozměry, že jo, ta monumentalita. Teď to bylo šikovně prostě zapasovaný, bych řekla, do takový jakoby šedavý stěny, nádherně osvětlený. Teď museli mít odstup asi 6 metrů, aby to bylo k vidění. No prostě bylo to jak na divadle. Oni před sebou vlastně viděli tak jako to. A teď vemte, že Japonci jsou strašně zvídavý národ. A když už dojde na takovou
celebritu, jako je pan Míša, a najednou zveme Muchou, tak chtěli vědět, o co jde pro Boha, co to je. Oni to nemají v dějinách, ve svých učebnicích dějin. Že jo? Takže prostě proč tam prošlo až 700 tisíc návštěvníků za 3 měsíce, protože chodili 5x a 6x na tu výstavu. A jezdili i z jihu, ze severu, ze všech končin, navozili tam švagry, synovce, neteře, všechno příbuzenstvo. Takže se tam někteří prostě ani vůbec pro ty fronty nedostali. Zajímá vás jako světovou kurátorku výstav, jak se lidé na obrazy dívají? Jinými slovy, díváte se, jak se samozřejmě dívají na obrazy? A můžu vám říct, že teda jako je on takový jako nepoměr mezi tím, jak my vnímáme výtvarné umění tady, jak se vnímá v Japonsku. Tady my tady vdáváme absolutní přednost divadlům, že jo, v té kultuře. Kdežto, protože jsme zvyklí chodit do divadelky a podobně. Kdežto v Japonsku ty kamenné divadla skoro nemají. I to Tokio má veliký 3-4 a tím končí. A jak tam není tradice toho divadla, tak je na prvním místě v té oblibě výtvarné umění. Takže výstavy vedou, rozumíte, v návštěvnosti. A teprve divadlo je někde na 3. místě, pak je muzika a pak je divadlo teprve. U nás je to úplně obráceně. Divadlo, pak možná muzika, pak já nevím, kde výtvarné umění, kde na spodu, bych řekla já. Jo. A tahle ta jako kultivovanost nebo ten přístup, prostě ta výchova, která už se stává tradiční, ta úcta k tomu obrazu, prostě je dalším faktorem, který jaksi způsobil tu velkou návštěvnost. A musím vám říct, že sám Císařský park, když to navštívil, tak se tam zdrželi tak dlouho, že porušili protokol, že nemohli dostat ven, protože jim to nestačili za tu krátkou dobu vysvětlit. Já jsem tam měla přednášku, na kterou jsem měla prostě mít, oni mi řekli, my se můžeme pustit jenom 300 návštěvníků, je tady 600 lidí, ale my musíme pustit jenom 300, protože máme 300 židlí. A když jsem říkala, no počkejte, když budeme dělat tiskovku, já mám jenom se sebou 100 kartiček vizitek. A oni říkali, to je blbý, my tady máme akreditováno 250 novinářů. Já myslím, že padnu prostě z téhle obliby. No. Dana se ptá, kromě Muchy nebo Myši, jak jste říkala, jací čeští umělci nebo českoslovenští v úvozovkách ještě v Japonsku táhnou? Tak je to velice složitý, protože oni skutečně nás dlouho neměli v učebnicích, takže ten Mucha tam zdomácněla, pak to vemte, že tam v podstatě táhnou jenom ty, co měli světový jméno. Takže to znamená, jsme dělali výstavu Kupky, je to Jiří Kolář, že jo, který je to Šíma, ti, co žili v Paříži, že jo, a co si stačili zapamatovat. Ale pak tam taky bylo český sklo a dělali jsme skutečně jakoby skupinový český výstavy, aby jsme nějak jako i v tom současném umění tu veřejnost přitahli. Takže z těch současných mladých autorů jsme tam teď udělali výstav dost. Dokonce jsme teď poslali i za té pandemické situace do Japonska českou kaligrafii, což je unikát. A hlásej mi z Tokia, který, že tam převčírem je navštívil ministr, japonský ministr školství, aby se pokochal i tady cizími díly. Ono to není jenom my, oni jsou tam i Číňani, ale je to jako taková skrumáž japonský, čínský a český kaligrafie, takže my to budeme mít tady v Adry v červenci, tedy jako, ale to jsme na to pyšní. To je teda neuvěřitelné. Řekněte tady ještě Miloslavu Vítkovi, jestli ano. V Japonsku mohou ženy používat vulgarizmy, jako u nás oslovení krávo, teď cituji doslova a podobně, a jestli Japonky kouří. No, pokud je o ty vulgarizmy, já bych řekla, že používat to můžu, ale ženy mají příležitost. Hmm. A že se těm mužským rozhodli, že se jim pomstí jiným způsobem. Ty, co jsou u toho sporáku a rádi by nadávali. Jak to dělají? Seberou jim peníze. Jako, když ten manžel bere mzdu, tak kdysi jí tý ženě odevzdával. Já jsem z toho měla taky šok, když mě to můj první manžel dával do ruky. Já jsem nevěděla, co s tím mám dělat, jsem byla zvyklá pracovat. Ale jako teď se to dělá tak, že ta firma to pošle na účet. A oni to nepošlou na účet manžela, ale rovnou manželky, takže on dostává zpropitné. Což považuji za geniální tak. Říká paní Vlasta Čiháková Noširo. Když jsem se podívala do vašeho kurikulum, víte, máte za sebou stovky výstav, renomovaných, celosvětových, jste členkou vědecké komise pro bienále současného umění ve Florencii. Co vás pořád pne k novým a novým výstavám, k tomu, aby člověk vlastně tvořil, ukazoval? No tak já, když už to dělám půl století, tak samozřejmě je to můj život, nepředstíraně můj život, už jsem zvyklá i na ten boj a na tu kunzhistorickou řeholi a na ty nesnáze, co jsou s tím všechno jaksi spojený. Já už si nedovedu představit, že bych kromě těchto svou dvou činností jako japanologický a kunzhistorický dělal něco jiného. To už je prostě jako starýho psa novým
druhém kousku nenaučíš. Rozumím, ale někdy, pardon, starý pes vyhoří, najednou řekne, já už nechci, jsem unaven, všechny ty boje, půdky prostě, a vy máte stovky těch výstav, nepochopitelné. No tak pravda je, že někdy se prostě s umělci jsme nespokojeni také, protože v tom tušíme jako třeba nějaký sobectví nebo ne, čistý záměr, ne, všichni se nám stejným způsobem líbí, jo, ale jako to jsme zvyklí, ten temperament jako toho umělce už nějakým způsobem prostě pacifikovat nebo překonávat, a jako není jich zase moc, že jo, vesměs si sami vybíráme ty, kdo u nás budou vystavovat, takže jsme s nima kamarádi v pohodě, v přátelských vztazích. Příště si budeme povídat o temperamentu umělců a o práci kunsthistorika a kurátora. Pro boha, to ne. Vlasta Čiháková-Nošyro dnes byla hostem Radiožurnálu. Ještě jednou děkuji za vaši upřímnost, za exkurs do Japonska minulého století. Já děkuji se vám za tu příležitost se vypovídat. Děkuji vám. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.